Chirurg Pavel Pavko. Ministr zdravotnictví dnes ale řekl, že za špatné ohodnocení lékařů můžou právě vedoucí jednotlivých oddělení v nemocnicích, kteří prý neumí peníze na platy najít. Podle odborářů podá výpověď víc doktorů, než sami čekali. Nástupní plat učitele by měl být 20 000 korun. Podle tabulek je nástupní plat lékaře 17, necelých 18 000 korun. Já se teda ptám, proč, když vzdělání toho lékaře je na vysoké škole o rok delší než toho učitele. Ten problém začíná právě od šéfů klinik a jednotlivých oddělení. Oni mají rozpočty, které se pohybují v řádech 100 milionů. Pokud jim o ty platy lékařské tak vždycky šlo, tak jim mohli přidávat. Po 15 letech praxe ve funkci vedoucího lékaře JIPu mám teď tarifní plat 27 000 a něco. Po 6 letech praxe základní plat je kolik Petře? 19 800. No. Zkoušejí nás, víte to, ale postoj pana ministra je pro mě obrovským zklamáním. Snad platy lékařů v nemocnicích podle odborářů tak trochu umyl ruce. Přitom těch, kteří už výpověď podali nebo se jí podat chystají, prý stále přibývá. Počet definitivních výpovědí přesáhne počet avizovaných deklarací. Už jsem jí podal, nemám zařízený místo nikde. Konkrétně v chirurgii v 68% případů teda těch nemocnic primáři nepouštějí lékaře po noční službě domů a tím je to v rozporu se zákoníkem práce. Snaha o změnu pracovních poměrů a také o vyšší plat, který má být asi 70 000, je ale zřejmě marná. I dnes totiž ministr znovu zopakoval. Ty peníze nejsou a nemyslím si, že by se objevily. Do pražské Thomayerovy nemocnice odpoledne přišlo několik desítek nespokojených lékařů. Ne všichni jsou ale ochotni výpověď podat. Já nebudu podávat výpověď, určitě ne, ale nicméně ty argumenty některých chápu. Přitom třeba na Vysočině už podalo výpověď přes 80% lékařů. V Novém Městě na Moravě prý už dokonce 90%. Někde se proto možná budou muset zavřít některá oddělení nebo i celé nemocnice. Třeba tady na Severomoravě je už situace kritická. Zítra se tu dokonce sejde kvůli odchodům doktorů i bezpečnostní rada kraje. Může do jisté míry dojít ke kolapsu zdravotnictví v Moravskoslezském kraji. Hodinová mzda je 6 korun. Mám toho dost, výpověď jsem podal. V této chvíli jich mám 55 a lékaři pořád chodí, tak se dokonce toho čísla začínám obávat. Lékaři by měli výpovědi podepisovat zhruba do Vánoc. Od 27. prosince je potom odboráři budou roznášet do jednotlivých ředitelství nemocnic. Markéta Šenková a Tereza Matisová, televize Prima. Novým policejním prezidentem by se mohl stát šéf policie Zlínského kraje